Byť se na první pohled zdá, že právo a biomedicína nebo genetika spolu nesouvisí, tak je třeba říct, že to právo je v podstatě ten základní regulátor společenských vztahů. To znamená, že všechno, co vlastně děláme, tak je, nebo by asi mělo být částečně právem regulováno, buď výslovně nebo nevýslovně. Genetika je hudba budoucnosti, bude to ovlivňovat celý náš život. To, co ovlivňuje teď, tak to je začátek. Je už možné technicky minimálně vlastně nastavovat vůbec, jak ten člověk bude vypadat, jak se bude vyvíjet. A to jsou všechno základní otázky vlastně ochrany toho člověka. Jeho integrity, jestli má mít vůbec právo se svobodně rozvat o tom, jak bude vypadat, jaký bude mít intelekt a další věci. To už jsou ty hraniční otázky, ale jsou tady na stole z toho technického hlediska a právo, aspoň podle mě, by na to mělo nějak včas reagovat, ne až následně, ale dopředu. A té vědě stanovit v téhle oblasti vlastně života a smrti nebo vůbec povahy života jako takového. Nějaké hranice, nějaké mantinely. O tom bych chtěl i já v podstatě částečně mluvit v tom svém příspěvku, byť se to nedá pojmout samozřejmě v tom krátkém časovém intervalu. Ale jak říkám, je to neprobávaná oblast a myslím si, že by mohla zajímat i ty, co se tím přímo nezabývají. Moje vědecká drahá vlastně začala někdy během magisterského studia, kdy jsem měl takový podnět podílet se na vědecké činnosti na fakultě, jako pomocné vědecké práce. A šlo mi to jako logický potom navázat i doktorským studiem a tou činností, kterou dělám teď vedle zaměstnání. Takže snažit se tu vědu dělat vedle zaměstnání, to znamená skloubit teorii a praxi. A myslím si, že to je vlastně ta cesta, kterou by vlastně každý vědec nebo pracovník v nějakém oboru měl mít, skloubit ty dva světy, ty dvě roviny, které spolu souvisí a neznat to právo jenom v knihách, ale i třeba v té praxi, to, jak se aplikuje, jak se s tím setkáme a podobně. Takže to je ten hlavní směr, který jako zastávám a který si myslím, že je asi snad ten správný. Moje motivace v práci nebo obecně v tom, co dělám, asi spočívá v jedné prosté věci, že musím vidět nějaký smysl. To znamená nějaký pokrok, progres, že to někam směřuje, že buď sebe nebo ty poznatky, které formuluju, tak jsou nějakým způsobem rozvíjeny, týkají se něčeho, co je řešeno, co je aktuální, co je atraktivní pro ty lidi. A to můžu zjistit buď sám nějakou sebereflexí, nebo tím, že mi někdo dá nějakou zpětnou vazbu. Ať už akademický pracovník, kolega nebo třeba nějaká širší veřejnost, což samozřejmě se úplně neděje, ale kdyby, tak to bylo o to lepší. A ta vazba může být samozřejmě pozitivní nebo i negativní, ale každá ta vazba člověka někam posune a aspoň vidí, že je zájem o to, co dělá. To si myslím, že asi hlavní, aby to nedělal prostě pro sebe do šuplíku, ale viděl nějakou využitelnost těch poznatků nebo závěrů. O Science Slam jsem se dozvěděl z více zdrojů, tak nějak postupně, že jsem věděl, že to existuje na Facebooku, na dalších těch klasických platformách, kde se pohybuju. Zjistil jsem si další informace od kolegů, od známých, kteří buď spíš teda pasivně sledovali, nebo někteří třeba znají někoho, kdo aktivně vystupoval, tak jsem si zjistil vlastně o tom formátu, jak to probíhá, k čemu to slouží, jak by to mělo vypadat případný příspěvek. A jak jsem zaslechl, že vlastně má být kombinace nebo respektive genetiky, ale v různých kombinacích nebo směrech, tak jsem si říkal, proč neukázat, že to i s tím právě může nějakým směrem způsobem souviset. Tak jsem se přihlásil, vnímal jsem to v podstatě jako na jednu stranu výzvu, protože přece jenom docela složité téma zkrátit a nějaké srozumitelné, stručné a také do jisté míry atraktivní formě přednést širší veřejnosti, nejenom té akademické obci, je docela náročné, takže výzva na jedné straně, ale taky příležitost na druhé straně si vyzkoušet vlastně tenhle nový formát, způsob a zase třeba někam posunout i metodologicky.